tady do místa, kde by měl být vchod do podzemí, kde je spoustu cizinců a různých lidí. A podzemní město Gluca, kde je se komplexa ozovka, a radost, velká radost. Tak tady vyfaseme helmy a půjdeme tady do podzemí. Tam tady dovnitř, jak to otevřou, já tady takhle nakouknu a uvidíme, co nás tam čeká, a přihlásím se potom později, že uvidíme. No to je teda što, a těch dřeva tady, to si fakt dali Němci práci. Ne, to určitě, to musí dělat Poláci, to je jasný. Teďka tady v těchto prostorách měli celkem zajímavou, no řekněme, reportáž o tom, co se tady dělo, nedělo, nebo jakým způsobem tady co probíhalo. A budeme teďka pokračovat dál, tady jsme se něco dozvěděli. Tady nám ukázali mapu, já to jen tak v rychlosti přejdu. My jsme teďka tady, jo, a tady jsou další objekty, no bylo to celkem zajímavé, ale kompletně v polštině, že tomu každý proto rozuměl. Tady říká něco o netopírech a teď se jdeme podívat tady tímhle směrem, takže já to takhle vezmu. Doufám, že to bude vidět, nebude vidět, netuším. Někde tady cáká voda a nevím, jestli je dobrý voda. Ale v čem tady jdu, jo? Ano, v sandálech, kraťasích, úplný pako. No uvidíme, jdeme dál, tady všude voda, malá voda, samá voda. Jsme tady, blížíme se k davu, přihlásím se. Tak, jdeme zase dál, nevím, co tady všechno bude, nebude, bude vidět. Měli jsme další zastavení, něco o dvojitých schodech. No to byl nápad teda si vzít sandále do podzemí. No teda, nevím, jestli je to patrný. Zkusím takhle svítit. Asi to vidět moc nebude. Tak, stoupáme nahoru. Je tady, vyfasovali jsme nádherné modré helmičky. Celkem inkvitu, že to nebylo až tak dobré vidět. Au, zase jsem se štrejchal. Au. To, co slyšíte, tak to helmička naráží o stěnu. Zase mluví polsky, takže ťuk. Další zastavení tady bylo v celkem známých velkých prostorech. Objevili jsme tady velice zvláštní zařízení, které jsme usoudili, že slouží k virtuální deflaraci panem. Jo? Nohy, ruce, krk, napájení, ovládací panel. Celkem zajímavé zařízení, netušíme, k čemu sloužilo. Tady jeden z nejslavnějších pohledů, který vůbec osovky je. A je to monstrózní. Místní jeskyní pes. Nevím, jestli je slyšet, co pán říká, ale opravdu mu silně nerozumíme. No a právě už mě asi po třetí mrdí. Pořád všude pozdě a musel na mě všichni čekat. Takže já tady projedu zadek, se vracíme zase zpátky, kde jsme šli. Tak to zkusím také nastínit a bohužel teda si natáčet už nebudu. Protože abych narušil vyprávění, které je velmi poutavé, ale teda bohužel v polštině, takže z něho máme tady celkem úplně hovno. Takže radši už natáčet nebudu, budu dávat nějaké fotky, takže tady potom z osovky asi uvidíme, jestli se mi pak půjde ještě něco natočit a hodím fotky, když tak potom na závěr, co se mi tady povedlo natočit, dotočit. Stejně tady tma, je tady prd vidět, protože nepotřebuji svítilnou blbost, já jsem si ho radši vzal, kde jsou tady opravdu místa z kaluží a bohužel kamera nezachytí, tady to vede takových 20-30 metrů do dálky, to je teď, je to všechno kopané evidentně rukama, tamhle taky cosi. Bohužel mapku jsme nezískali a v polštině z toho máme celkem hovno, takže no, není to optimální, nicméně místo je to monstrozní a kdyby se sem někdo chtěl podívat a zajímalo tyhle prostory, tak to rozhodně teda doporučuji. Takže vypínám a uvidíme, jak se podbere přihlásit se. Tak, se snad nezabiju. Tak, už odcházíme, už nás zase řvou, protože jdeme poslední, takže se blížíme ven. Dokonce nás tady provokativně zavřeli, ale máme s sebou cigarety a pití, tak tady chvilku vydržíme. Takže mizíme, poděkujeme pánu, jsou mě, sorry, natáčí video na YouTube, sorry. Ale sorry. Můžete tak na YouTube pušat kamí. Koho? Mě filmu. Vy ne, tam silueta, vás to natáčet nebudu, nebojte. No, po druhém to ani náhodou. Tak jo, tak jsme se dostali ven, jsem to natočil.